Dobrý den. Dobrý den, vážení nákupčí a zájemci o práci nákupu. Vítám vás na dnešním prvním Prokupa Talku. Byl jsem poctěn tou rolí, abych tady toto jednání, tento talk moderoval. Takže nejdříve, co se dozvíte, nebo k čemu vlastně, co vám to přinese. Dozvíte se v průběhu dnešního Prokupa Talku, který bude trvat 1 hodinu od 11 do 12 plus minus. Za prvé dozvíte se, co to vlastně Prokupa je, kdo jsou ti klíčoví lidé a co vám Prokupa přináší, k čemu vlastně vám tato společnost může být dobrá a proč tady být. A než se dostaneme k těmto informacím, tak bych rád rozproudil diskuzi, aby to nebyl jenom monolog, aby to byl zároveň i tak trochu dialog. Takže bych vás všechny poprosil, abyste si klikli myší do toho chatového okýnka, který najdete vpravo dole a napište tam prosím každý, odkud se připojujete. Nevím, jestli nám funguje chat, já tam zatím vidím jenom svou odpověď. To mě mírně znervózňuje. OK, zbyzuby tady vidím. To je výborný. Kde pak jsou takový zbyzuby, Oldřichu? Brno tady máme. Jindřich Pařík, krása. Jeseník! Zdravíme Jirku Paščinskýho do Jeseníku. Adam z Prahy, výborně. Ivana Poříčí nad Sázovou. Mikuláš Capko z Bratislavy, výborně. Ahoj Mikuláši, zdravím, zdravím. Takže vidím, že publikum máme i mezinárodní, to je výborný. Děkujeme zahraničním účastníkům. A mám druhou otázku. Co je vaše role v biznise nebo v nákupu? Napište prosím, jestli jste nákupčí, nebo jestli jste obchodníci, jestli máte firmu, šéfujete firmě, jestli jste experti na něco účetní a tak dále. Čili napište prosím do chatu, co je ta vaše biznisová role. Tak, výborně, CEO tady vidím. Maximilián si není jistý, jestli je tady správně. OK, tak uvidíme. Doufáme, že to bude dobrý. Jitka, nákup a odchod. Radovan, ano, Radovan je zkušený matador trénování obchodníků a manažerů. Tomáš, nákup. LinkedIn user, výborně, zdravíme všechny LinkedIn usery. Tomáš Sales, Adam Mičan nákup. OK, tak vidím, že plus minus polovina z vás je z nákupu, zbytek z jiných oblastí. O to líp, o to líp. Tak v dalším, děkuji vám za vaše chaty a pojďme hnedka skočit do toho našeho programu. Rád bych na toto pódium přivítal Olgu Rinaldi.
Pokud neznáte Olgu Rinaldi, tak Olga je zkušená nákupčí s dlouholetou praxí ze spousty firem. Poslední, pokud si vzpomínám, byla Paketa zásilkovna. A Olga stojí za tady tohle myšlenkou, prokupy vlastně. A já bych se tě, Olgo, rád zeptal, co tě k té myšlence převedlo? Díky moc, Martine, a děkuju já moc tě neslyším, za úvod. Nevím, jestli tě slyší ostatní. Tak, doufám, že jsem slyšet dobře. Tak, slyšíš mě? Slyšíme se? Ano, slyšíš mě, Martine? Prosím, dejte mi vědět všichni, kdo mě slyšíte do chatu. Jo, tak Martine, ty mě neslyšíš, ale všichni ostatní mě slyší. Tak. OK. Martin má sluchátka, si zablokoval si schválně, on mě poslouchá dost často, takže je možný, že to je taková sebeobrana. Mezi tím, než Martin přijde na to, jak to udělat, aby mě slyšel, tak já mu takhle děkuju. Děkuju mu za úvod a mám radost, že je vás tady tolik, mám z toho opravdu velikánskou radost. A teď odpovím na Martinovu otázku, proč Prokupa, jak to vlastně celé vzniklo. Vzniklo to docela spontánně. Já jsem už několikrát jsem to i vyprávěla. Já jsem spoustu let, opravdu přes 20 letech jsem se věnovala nákupu a po nějaký určitý době, a to i samozřejmě s ohledem na můj věk a další věci, tak už mi začínalo pomalu docházet, že ne, že bych se neměla co nového naučit, ale že kam jsem přišla, tak ty problémy nákupu byly jako přes kopírák. Jo? Problémy nákupčích zase jako přes kopírák. A já jsem se rozhodla, že se dám na svoji, vlastně půjdu nějakou svou vlastní cestou. No a říkala jsem, je tady několik problémů, který by bylo fajn se nad nimi zamyslet, zkusit je uchopit a podívat se na ně trošičku jinou optikou, a to už mimo takový ty korporátní zdi, kde jsem dlouho fungovala. A začala jsem si povídat s nákupčími z různých firem a můžu potvrdit ta fakta, které se ke mně dostaly. A to je, že nákup je ve firmách nekonečně podceňované oddělení, tým, lidi. Nákupčí jsou špatně zaplacení. Já jsem na to už vydala i pár příspěvků právě na LinkedInu, kde jsem říkala, prostě nemůžeme očekávat od nákupčího žádný velký výkony, pokud mu nedáme najevo, že si uvědomujeme, jakou roli a jaký vliv na firmu nákupčí jako takový může mít. A další problém, firmy neví jak a neví proč by měli do nákupčích investovat. Takže kromě kurzů angličtiny, tak skutečně těch školení jako takových vyloženě, které by měly velkou přidanou hodnotu pro nákup, není tolik. Na trhu je určitě pár velmi zkušených matadorů, kteří se o nákup starají, ale je jich hrstka, takže určitě nejsou schopni a není v jejich možnostech ani pokrýt celý trh, a to je určitě škoda. Takže to je jenom pár takových těch problémů, se kterými nákup se potýká. No a já jsem potom zvažovala, jak tenhle problém uchopit, protože když něco nejde, tak pro mě to není o tom, že se na to vykašlu a jdu dál, ale prostě chci to zkusit a chci to zkusit spravit. A tak jsem začala přemýšlet a do toho jsem se potkala s úžasnou kolegyní a teď už parťačkou a Simonou Kroutilovou. A Simča, já jí teď už, Martine, teď se ještě zeptám, jestli už mě slyšíš? Martin mě pořád neslyší, ale zareaguje, až mu sem připnu Simču. Takže já pozvu k sobě Simču. Tak. Ahoj. Ahoj, dobrý den všem.
Tak já Já nevím, bohužel jestli mě neslyším odpověď Olgy. Podle výrazu v obličeji mám dojem, že Olga domluvila. Chtěl bych se dál zeptat Olgy, jak může nákup firmě prospět. Proč je tudíž ta prokupa důležitá, nebo naopak, jak může špatný nákup firmu ohrozit. A pak bych prosil dalšího člověka z týmu, aby se ujal dalšího dialogu, protože když neslyším, tak to k ničemu není. No, na druhou stranu, Martina, až si to potom pustíš ze záznamu, tak si myslím, že kromě toho, že se pobavíš, tak fakt je, že já jsem tady na tu otázku ještě neodpovídala, ani jsem se o tom nezmínila, takže teď jdu do toho, proč Prokupa. Prokupa je právě platforma, kterou jsme nadizajnovali pro nákupčí. Ale zase nejen pro nákupčí, protože nákupčí nejsou ty jediní, kteří potřebují vědět, jak se má ve firmě nakupovat nebo jak správně a nejlíp nakupovat. Ale týká se to i ostatních profesí. A nákupčí, přestože říkáme nákupčí, tak ne vždycky to je nákupčí. Může to být CFO, může to být CEO, může to být kdokoliv ve firmě, který nakupuje, tak je prostě z toho mého pohledu nákupčí, protože vydává peníze firmy, do něčeho je investuje. A Prokupa je právě prostorem, kde my chceme tyto všechny, kteří se nákupem zabývají, anebo chtějí vědět, jak nakupovat, a současně ale i tu druhou stranu obchodnickou, kterou zastupuješ. Teď můžeme říkat, co chceme vlastně, když nás Martin neslyší. Úplně, můžeme se povídat. Přesně tak. A tak i obchodníci můžou uvítat Prokupu z pohledu toho, že se dozví, jak ideálně oslovit nákupčího, jak s ním pracovat, jak s ním komunikovat, jak mu dávat nabídky tak, aby byly pro ně čitelné a tak podobně. Takže proto pro ty všechny je Prokupa. A teď si mi položím za Martina otázku. Pokládej. Jak to bylo, když jsme dali hlavy dohromady? No, ono v podstatě, já se možná ještě malinko vrátím kousek zpátky, protože jak já jsem se vlastně dostala k nákupčím, ono to jako není zas tak složité, protože já se s nimi potkávám v rámci vlastně své profese, protože jim pomáhám snižovat náklady u specifických komodit, specifických služeb. A jako zaznamenala jsem, že se vlastně opakuje pořád stejný vzorec. Nejde principiálně o to, že by nákupčí byli nějak špatní, neschopní, to vůbec ne. Ten problém, který jsem nejvíc vnímala, byl v tom, že jsou na spoustu věcí naprosto sami. Že v podstatě ve věcech plavou a nemají se na koho obrátit a musí si věci sami a poměrně složitě zjišťovat. Takže když jsem se s nimi o tom pořád bavila a stále se s nimi o tom bavím, tak poslouchám, že jim chybí nějaká komunita, chybí jim informace, možnost nějakého třeba i systematického vzdělávání, že jsou jenom nějaké dílčí workshopy, dílčí kurzy, chybí jim nějaký systém. A to bylo v podstatě to, co ty si popisovala ze své strany a já jsem na to konto v podstatě ti musela akorát přitakat a říct, ano, je to tak. My popisujeme úplně stejný problém. Takže ve výsledku jsme se vlastně společně shodli na tom, že na trhu chybí nějaká platforma, nějaké sdružení, klub nákupčích. V podstatě to, co dneska má úplně běžně obchod, finance, HR, oni to všichni mají, tak nákupu to chybí. No a vlastně už to bude rok, což jsme se rozhodli, 6. června loni jsme uspořádali Procurement Storm. V podstatě byla to akce, která byla strašně příjemná, bylo to takové neformální setkání, kam dorazilo zhruba 100 lidí z praxe a my jsme získali strašně silnou zpětnou vazbu. Oni nám ty lidi vlastně všichni potvrdili, že chtějí tu komunitu, chtějí informace, chtějí se potkávat, chtějí se vzdělávat. No a proto vznikla Prokupa. Takže Prokupa je v podstatě právě platformou pro nákupčí. Já ještě podotknu, že jsme vlastně nechtěli stavět nějakou další drahou nebo úplně
řekněme, až od reality odtrženou organizaci, protože samozřejmě existují nějaké mezinárodní organizace, ale ty jsou pro běžné nákupčí dost často finančně, ale i jazykově nedostupné. Takže úkol zněl jasně, vytvořit platformu, která bude praktická a zároveň bude dostupná pro všechny lidi z nákupu. No a teď se dostáváme k tomu, co vlastně ta Prokupa bude nabízet, tak i když už si to tady částečně Oli zmínila, tak vlastně o co jde? Jde primárně o vzdělávání, ať to bude online nebo on-site, tedy osobní formou. Budeme organizovat různé webináře, workshopy, budeme se setkávat na různých tematických breakfastech a akcích, ale to, co je podstatné, bude to hlavně prostor, kde se nákupčí můžou potkávat, můžou sdílet zkušenosti, můžou se radit, budou mít k dispozici experty, budou mít k dispozici sebe samotné, to znamená ostatní nákupčí. No a vlastně každý nákupčí a absolutně každá firma se může stát členem klubu Prokupa. A na našem webu, který je www.prokupa.com, už se každý může zaregistrovat a tím vlastně nepřijde o žádné informace, které k němu doputují, které jsou pro něho důležité. Takže asi takto. Přesně tak. Budeme pravidelně, bude od nás odcházet newsletter, bude každý, kdo bude mít zájem, bude dostávat novinky, informace, které se týkají Prokupy a je to jednoduché, jak říkala Simča, prostě se zaregistrujte a bude to k vám chodit. Tak a teď se nám podařilo, ne že úplně odstranit technické problémy, který měl Martin, ale najít způsob, jakým Martin může slyšet, co tady povídáme. Tak a je to trošičku se zpožděním, ale dáme Martinovi čas, doposlechne a my mezi tím přivítáme k nám další naší kolegyni, protože jsme tak trošku takové tři ženy, které se do toho intenzivně pustily. A protože Prokupa, my jsme věděli už na začátku, že Prokupa bude velká organizace a že potřebujeme společně fungovat, protože už je nás přibližně 70 lidí v core týmu a musíme diskutovat, musíme se scházet, navíc to děláme velmi často po pracovních dobách, protože pro většinu z nás je to víc hobby, tak potřebovali jsme nastavit procesy, aby jsme mohli společně fungovat. A tímto vítám Dášu Poláchovou, naší D, které předávám tímto slovo a zbytek už potom bude zase na Martinovi. Tak ahoj, dobrý den, já vás vždycky zdravím. Já tady teďka přemýšlím, co mám říct k tomu, že nám tady ve naší snaze mít všecko procesně podchyceno. Úplně teďka všecko nevyšlo, ale dobře. Je to asi vyšší moc a ukázka toho, že teda asi nejsme úplně taky nepřipravení na to zareagovat na něco, co se úplně nepovedlo. Možná, co bych chtěla říct, moje role vlastně dneska je určitá zodpovědnost za to, aby přesně vzhledem k tomu, že jsme počítali s tím, že ta Prokupa poroste a roste poměrně rychle a za to jsme rádi. A vlastně potkávají se různí lidi z různých prostředí a s různými návyky a zvyklostmi používat různé nástroje a nějak fungovat a tak dál, tak bylo asi potřeba na začátku si říct, jak vůbec budeme komunikovat, což je asi stěžejní, protože ona vize a drive je jedna věc, že jo, Oli, ale potom je strašně důležitý to nějakým způsobem jakoby dát do nějakých mantinelů, možná popsat, možná i zjistit, na co lidi jsou schopní jako zareagovat, co jim vyhovuje a do jisté míry najít i cestu, která pro ně nebude odrazující v té komunikaci, ale naopak srozumitelná, motivující a jasná pro všechny, protože jako řídit a komunikovat, byť pro nás jasné věci 60 lidem, kolikrát, jak zjišťujeme, může být překládáno úplně jinak a tím teď nemyslím na to, že Prokupa má dneska opravdu reálně přesah i na Slovensko a nejedná se o jazykovou bariéru jako takovou. Takže tohle je hrozně důležitý, nehledě na to, že se bavíme o tom, že sdružujeme a naší ambicí je nabízet různá odborná témata a samozřejmě každý jsme odborník na něco,
Na stranu druhou i ta témata se musí naplňovat podle nějakého řádu, podle nějakých regulí a všecko, co vlastně v Prokupě děláme, je nějaký projekt. Má to začátek, má to konec, má to nějaký obsah, který je potřeba naplnit a ideálně uhlídat a neodklonit se od něj, abychom nemátli sami sebe a potom samozřejmě ty lidi, kterým ten obsah chceme nabídnout externě. Takže tohle je hrozně důležitá složka. Co je asi ještě potřeba říct, že a je to i nějaká, nejenom, že to, co děláme, chceme, aby bylo kvalitní a bylo to strukturované, ale i pro nás samotné, tak jak padlo, je potřeba si vědět, co jsou zrovna ty priority, na čem se zrovna pracuje, jaký to má být výstup a podobně. No a co asi bych zdůraznila, rozhodně nejdeme cestou, že potřeba mít napsáno všecko na hlavičkovém papíře a to je ta pointa. Spíš je podstata udržet ten rostoucí zájem lidí a i zkrátit tu dobu, kdy s někým novým, kdo má zájem se k nám připojit, vlastně vedeme tu diskuzi, co je potřeba, co od něho potřebujeme, o čem to s náma vlastně je, co může čekat, jakou formou, do čeho se má zapojit, nemá zapojit, kde co najde a podobně. Děkuji, Dášo, děkuji za tvou odpověď. A teď bych rád představil dalšího významného člověka z vedení Prokupy a tím je Honza Grünwald. Honza je finančák, je finančním ředitelem české pobočky nadnárodní firmy Zeppelin. A já bych se tě, Honzo, rád zeptal, proč ty ses rozhodl zapojit do toho projektu Prokupa? Díky, Martine, za slovo. Všem krásný den. Jak říká Martin, mám na starosti finance ve společnosti Zeppelin, nejen v České republice, ale i na Slovensku a v Polsku. A obrovskou náhodou jsem se dostal v podstatě k tomu, že jsem mohl být u zrodu společnosti Prokupa. Nákup pro mě jako pro finančáka je vždycky ta hrozně stěžejní věc. Už 32 let dělám finančáka, dělal jsem ho v Čechách, v Rusku a teďka zase zpátky v Čechách. Ale nakonec jsem zjistil, že o tom nákupu strašně málo vím. Tak jsem přivítal to, že jsem se vlastně dostal do téhleté skupiny skvělých lidí, kde krom toho, že teda se podílím nějakým způsobem na tom, že se ta Prokupa povedla založit, tak začínám dostávat informace, které mi strašně moc chyběly. Díky, Honzo. Rád bych ti položil další otázku. Rád bych slyšel krátkou odpověď. Vím, že ta organizační struktura Prokupy není jednoduchá. Je tam více organizací. Můžeš mi do toho vnést světlo, prosím? Tak na začátku jsme chtěli mít jednu organizaci, nakonec jsme museli zvolit 2 organizace, takže máme Prokupa SRO a potom máme Professional Procurement Association jako neziskovou organizaci. Ta Prokupa SRO, bude ta firma, která bude provádět tu hlavní činnost, to znamená pořádat vzdělávací kurzy, podporovat nákupčí, organizovat setkávání a bude to ta pevná báze profesní komunity. A ta neziskovka, ta asociace, bude spíš firma, která se bude starat o to, aby nějakým způsobem vytvářela to prostředí, ve kterém funguje nákup v České republice, ať se to týká hodnot nebo nějakých profesních standardů nákupčích. Díky, Honzo. Rád bych teďka představil dalšího člověka z vedení Prokupy a tím je Radek Simerský. Radek je zkušený logistik ze zkušeností z dalších logistických firm, hlavně pokud si vzpomínám, tak to byla zásilkovna. A Radku, rád bych se tě zeptal, protože předpokládám teda, že Prokupa bude dodávat nějaké expertní nebo nějakou expertízu nákupčím a lidem kolem nákupu a ta expertíza je poměrně komplexní, je široká. Čili jak to bude zorganizováno, jak to bude rozděleno? Martine, díky za slovo. Je to tak, Neslyším. my jsme se vlastně... Neslyšíš? Ostatní mě slyší? Technické problémy. Slyšíme Radku. Děkuju, Oli. Děkuju. My jsme se s Olgou potkali u Červených, tak vzniknul náš příběh, kdy mě Olga oslovila, jestli bych se nestal jedním z expertů Prokupy. Proč říkám expertů? Prokupa víceméně sdružuje
experty napříč různými odvětvími a my jsme je rozdělili do 4 klastrů, do řekněme 4 oddělení, která oddělení mají pod sebou ještě další panely, to znamená, drobíme to do více témat. A o tom, jak je to do detailu popsané, si řekneme 6.3., to si rovnou můžete napsat, tímto vás zvu na další Prokupatalk a pozvu vás potom ještě na jeden, a kde já vám do detailu potom představím, jak jsou ty klastry tvořeny, jaký tam máme experty a tak dále. A co Prokupa může nabídnout, je to, že jsme velmi ambiciozní. A jak říkala moje kolegyně Dáša, neboli Dí, tak už teď zakládáme slovenskou pobočku a máme mezinárodní ambice s tím, že si uvědomujeme plně, že bude potřeba najít experty v každé jedné krajině s přihlédnutím na to, jaký je v té krajině právo, jaká je ta mentalita a jaký je vůbec celý ten nákupní trh. V čem je Prokupa unikátní je to, že každodenní nákupčí se setkává s prodejci. Naši experti jsou ti prodejci, jsou to majitelé firem, jsou to manažeři, kteří v tuto chvíli stojí víceméně versus nákupčí. A ta myšlenka je v tom, aby si sedli na stejnou stranu stolu, aby ten manažer pomohl tomu nákupčímu poradit si v určitých situacích, protože ne každý jsme expert na všechno. Já když to stáhnu na sebe, já jak tak rozumím logistice, ale když se mám bavit s ajťákem a on začne se svýma UXama a backendama a frontendama, jsem rázem marný. Proto my nabízíme možnost pomoci v rámci experta, který předá nějakou informaci nákupčímu, tak aby v dalším jednání s prodejcem si byli rovni a ten nákupčí nebyl schopný aby nákupčí nebyl ovlivnitelný nebo opitý rohlíkem stran toho prodejce. A teď doufám, že mě Martin zase neslyší, protože vypadá to, že ne. Protože by se mohl naštvat. Martin tě neslyší, můžeme jít do nich. Může drbat prodejce. Je to dobrý. Tak, děkuju. Každopádně mě to dostává oslím můstkem ještě k jedné struktuře, kterou v Prokupě máme. Říkáme jí Buyers Band. Buyers Band je sdružení kvalitních a zkušených nákupčí, kteří jsou vlastně alfou a omegou celý Prokupy. Oni dávají expertům témata, se kterými oni se setkávají v rámci svojí praxe. A jako příklad, a znova bude to pozvánka na další Prokupatalk a webinář, který proběhne někdy v průběhu března, tak je to téma CBAM. Jeden z našich Buyers Band kolegů říká, hele, já nakupuju ocel z Číny a vlastně nikdo moc neví, jak založit CBAM, s kým jednat a tak dále. Takže my jsme se napříč klastry sešli, dali jsme dohromady všechny naše zkušenosti a provedeme vás tímto tématem, abyste si byli jistí, jak se CBAMem naložit. Takže ještě jednou v průběhu března, bude to zhruba kolem 20. ještě upřesníme, vás zvu na první kick-off v rámci témat expertů. A možná ještě v rychlosti představím, udělám takový drobný teaser na 6.3., kdy do detailu popíšu fungování Prokupy. Máme 4 základní klastry. Je to operation, je to digitalizace, je to supply chain a je to business service. Za mě je to v tuto chvíli všechno. Já vracím slovo do studia asi Simče, ne Martinovi. A díky za pozornost a budu se na vás těšit v průběhu března, že se uslyšíme. Mějte se hezky.
Tak, No. super. Moc ti děkuji, Radku. A já si dovolím teďka pozvat sem na stage dalšího člověka, a to je Tereza Němečková, která je v podstatě spoluzakladatelkou asociace, která se dlouhodobě věnuje oblasti mezinárodního obchodu, rozvojové spolupráce, zároveň také ekonomickým vztahům s africkým kontinentem, a to v kontextu proměn globální ekonomiky a probíhající zelené transformace. Byla v roce 2022 jmenována docentkou v oboru mezinárodní ekonomické vztahy na Vysoké škole ekonomické a své znalosti předává studentům na celém světě. Ve své práci se zaměřuje mimo jiné na problematiku kritických nerostných surovin, proměnu dodavatelských řetězců a rostoucí vliv globálních hráčů, jako jsou třeba Čína, Spojené státy americké nebo Evropská unie. Teres, já tě tady u nás vítám a poprosím tě, aby ses nám představila a řekla nám něco. Tak já moc děkuju. Doufám, že u mě problém nebude s tím, že mě dobře slyšíte. Tak já moc děkuju. Já jsem vlastně asi jediná, která tady přímo z nákupu není. Ale je to možná jako dobrá příležitost uvědomit si, jak důležité je jako propojovat různé světy právě i pro oblast toho nákupu. Já tady zastupuju Prokupa Academy, což je taková jednotka, která by měla vlastně zastřešovat ty vzdělávací aktivity, které Prokupa bude nabízet. Něco k tomu už tady bylo řečeno od mých předřečníků, takže krásná pozvánka je teď z toho předchozího vstupu na nějaký konkrétní první seminář, který se plánuje už teď na březen. Já bych k tomu jenom ráda dodala, že vlastně, když jsme se s Olgou na tohle téma bavili už někdy před rokem, že by tahle myšlenka byla dobrá, propojit různé světy a pomoci nákupčím trochu více se jako vzdělávat a mít nějaký širší přehled, tak vlastně ona vytipovala jako spoustu témat, která jsou taková, jako řekněme, praktická, takové to, jak si spočítat některé věci a jakým způsobem třeba pracovat s nějakými jako technickými nástroji, které mohou jako zdokonalovat ten nákup. A já jsem zase do toho vnesla jako jinou dimenzi. Já jsem zase říkala, že možná by bylo zajímavé právě z toho důvodu, k jakým změnám teď ve světě dochází, jak jako dynamický ty změny jsou a jak, já bych i řekla, hrozně málo v té veřejné debatě v České republice se tady tomu věnujeme. Tak možná do toho vnést takovou tu celosvětovou dynamiku, jak se ten mezinárodní obchod proměňuje a jak vlastně ty nákupčí, pokud nakupují na zahraničních trzích, co by o tom možná měli vědět, jak by se v tom měli zorientovat, protože skutečně ty změny, to není jenom nějaká vzdálená obchodní politika Donalda Trumpa, ale těch změn probíhá opravdu jako strašně moc. A týká se to nejen těch kritických surovin, což je takový terminus technicus, který se teď hodně používá, ale je potřeba si uvědomit, že ty kritické suroviny my si tady v České republice netěžíme. Ve velké části si je netěžíme ani v Evropě. Všechno si to dovážíme ze zahraničí a když bychom se podívali na to, ten veškerý jako moderní průmysl, který my tady kolem sebe máme, z jakých všech těch kritických surovin je složen, tak už jenom tady na tom bychom si uvědomili, jak jsme svým způsobem jako zranitelní tomu, co se kolem nás děje. Jestli některý stát zavede nějaká třeba exportní omezení a my zjistíme, že suroviny, které jsme nakupovali za nějakou cenu, tak nám raketově vzrostou během krátké doby za nějakou jinou cenu. Takže tady ten jako širší nadhled nebo přehled, to jsme si říkali, že by možná bylo zajímavé a to je možná i něco, co já jsem schopná do toho vnést a samozřejmě i z kolegů, u kterých vím, že se tomu věnují, ať už v té akademické oblasti u nás, nebo možná i v zahraničí, že by bylo možná zajímavé je tady do toho přinést a zapojit, aby ten nákup opravdu dostal takovou tu jako širší dynamiku a širší přehled a abychom si pak jednou nemohli říct, že nás něco překvapilo, že někde rostou ceny nebo někde prostě nějaký stát přijal nějakou politiku, která velmi výrazně ten náš dodavatelský řetězec jako ovlivnila, abychom si nemohli říct, že jsme o tom nevěděli. Takže tolik možná za mě.
Super, moc děkuji, Teres. Já jenom doplním, protože ty vlastně budeš součástí Prokupa Academy, tak v Prokupa Academy bude spousta i dalších lidí, jenom krátce pár jich aspoň vyjmenuju. Bude to samozřejmě náš nyní neslyšící Martin Bednář, trenér obchodníků, který bude součástí, bude pomáhat speakerům připravovat vystoupení tak, aby byla srozumitelná, praktická, aby měla přínos pro účastníky. Vlastně dohlíží i na obsahovou přípravu programu a kvalitu prezentací. Dalším důležitým člověkem je Tomáš Burda, který má na starosti budování celého programu Akademie, jeho strukturu, návaznost témat a vlastně celkový rozvoj toho vzdělávacího obsahu. Tomáš má velmi rozsáhlé zkušenosti z prostředí automotiv, kde je práce s tlakem na cenu, na termíny a každodenní, je to setkávání s každodenní realitou, což nákupčí samozřejmě ohromně využijí. A bude se především věnovat vyjednávacím kurzům, které budou zaměřeny nejenom na dosažení výsledku, ale taky na zvládání extrémně náročných situací, deeskalaci konfliktu a budování velmi profesionálních vztahů s dodavateli. No a další významnou podporou bude taky Radovan Vaculík, náš Radovánek, který se bude podílet vlastně na přípravě tak, aby se lidé cítili jistě, aby dokázali veškeré své zkušenosti, které mají, předat srozumitelně, aby si účastníci z každého setkání mohli odnést opravdu maximum. Takže budou v podstatě všichni navzájem spolupracovat a tvořit takový ten nosný pilíř Prokupy. No a už se posouváme k naší závěrečné části a dostáváme se k tomu, kdy vás vlastně určitě všechny zajímá, jak se můžete vůbec stát členy klubu Prokupa a co vám to konkrétně přinese. A o tom vám dnes bude povídat Arťom Kuranov, kterého tady zvu momentálně na stage. V Prokupě zastává pozici CCO a má na starosti vlastně rozvoj členské základny, vztahy s partnery a celkový obchodní model organizace. Takže Arťome, já tě tady vítám a předávám ti slovo. Arťome, akorát já tě tady neslyším, ale nevím, jestli tě slyší ostatní. Hele, nechte už ty furky. Je to takové jako, Arťome, chceš být strašně tajemný, ale chceme tě slyšet. Kdo zná Arťoma, tak ví, jak hodně mluví. A teď musí trpět, protože není slyšet. Tak, nejdůležitější část. Ale pozor. A přichází na scénu pantomima. Já pořád tě neslyšíme. No, takže to jsou takové krásné situace. Tady to nás absolutně nerozhodí. My totiž víme, o čem chce Arťom mluvit. Tak. Takže dáme ti... Arťome, ale jenom zakývej, že nás slyšíš. Tak. Takže. OK, je nás, Arťom se připojí za chvilku, zatím si to tady na chviličku se Simčou převezmeme, budeme si povídat, protože vy jste už z těch předešlých procurement talků a tak podobně, tak jste na nás zvyklí. Takže pustíme se do akce a už věříme, že s Arťomem. Tak. Výborně, slyšíme se, super. Byl nějaký problém se sluchátky, tak jsem je radši odhodil. Celou dobu slyším, vidím, odpovídám, řeším problémy za Martina a pak vypadnu sám. Takže tak to se omlouvám za drobné technické problémy. Tak, super. Slyšeli jste to tady hodně ohledně toho, co vlastně všechno Prokupa bude nabízet, co všechno budou moct všichni členové dostat. A samozřejmě ono to všechno je podmíněno i nějakým členstvím. Já vlastně
když mě Olga oslovila, abych se k Prokupě připojil, tak ten cíl byl jednoduchý. Je spousta nápadů, spousta aktivit, které chceme členům poskytovat a všechno má nějakou velice nebo velkou hodnotu pro každého nákupčího a dozví se mnoho informací, ať už skrz akademie, webináře, onsitey, ale zároveň to musí dávat nějakou jako biznisovou logiku toho, aby se to všechno dalo nějak ufinancovat, od toho máme Honzu Grünwalda, ale aby to všechno i fungovalo v rámci toho, že když už ty členové budou mít nějaký svůj příspěvek do toho, aby se stali členové, tak aby za to dostali adekvátní vlastně protihodnotu. S tímhletím já jsem vlastně i vstoupil a nehodlám teď zacházet do detailů, co se týče nějakých finančních modelů, to nakonec brzo představíme na webu a tam bude všechno vidět, ale když to stručně řeknu, tak ten plán je mít samozřejmě možnost individuálního členství pro každého nákupčího, který bude mít zájem. To znamená, každý, kdo se chce sám vzdělávat a je jedno, jestli jako sám za sebe nákupčí freelancer nebo v rámci svojí firmy, tak má tu možnost a bude za to mít jako přístup ke všem těm materiálům, který jsme si říkali, jak těm školením, k těm programům a k některým placeným třeba za zvýhodněných podmínek. Ale stejně tak budeme mít firemní členství, kde vlastně firmy budou schopny celý svůj tým proškolovat, organizovat pro ně workshopy vlastně s pomocí našich specialistů a odborníků na daná témata a mít jistotu, že vlastně se naplňuje, řekněme, nějaký další úroveň školení vlastně nebo vzdělávání celého nákupního týmu. Kromě toho vlastně my chceme v rámci celého systému mít nebo celé organizace mít možnost firmám poskytnout i nějaký, řekněme, certifikát toho, že prošli těmi našimi školení a že se řídí vlastně veškerou etikou a nastavenými standardy, které Prokupa bude, nebo už teď vlastně implementuje na tom trhu, ale bude i nadále více tlačit, aby takhle nákup fungoval. Nakonec to si myslím, že je i jedna z hlavních myšlenek, která vlastně propoje nás všechny, kteří jsme dneska tady vystoupili, že kromě toho, že chceme něco společně tvořit, tak vlastně chceme ovlivnit vlastně, že ten svět nákupu, byť já zastupuji třeba víc tu obchodní část, ale i pro mě jako svět nákupu je důležitý, protože bez nákupu by nebyl obchod, a obráceně, tak chceme, aby to mělo nějakou úroveň, aby to mělo nějakou kvalitu, aby ty lidi byli vzdělaní, takže cílem za mě je, aby vlastně bylo správně nastavený systém toho, že co všechno členové obdrží za ty svoje členské poplatky, aby viděli reálný dopad na jejich znalosti, jejich zkušenosti a vůbec, aby viděli kolem sebe, jak se to rozvíjí. Tak, teď vidím, že se všichni ostatní odpojili, nebo aspoň jediný, kdo tady zůstal. Aha, Radku, děkuju. Jsem si nebyl jistý, jestli teď nejsem tady sám. Ale zvládnu to skvěle. Díky za tvůj příspěvek. Poděkuju všem kolegům, kteří se dostali ke slovu. Já si vemu slovo na závěr. Byl jsem nominován, byť nechtě. Každopádně, teďkon máme posledních zhruba 15 minut. Já pevně doufám, že jsme projekt Prokupa nebo organizaci Prokupa představili dostatečně, ale určitě budete mít nějaké dotazy. Takže využijte komentáře, ptejte se, co budu umět odpovědět, odpovím. Když nebudu vědět, vyzvu kolegu, který určitě odpovědět bude umět. Tak prosím, jsem s tím. Ano, Sýbam, jsem rád, že toto téma rezonuje. My tam budeme mít zástupce z logistiky, budeme mít zástupce z Buyers Bandu a budeme mít zástupce za ESG a pevně doufám, že kolegyně Terka se k nám taky přidá, takže budeme čtyři lidi, kteří Sýbam prošli, kteří na něj mají školení a kteří vědí, jak se Sýbamem vypořádat. Díky za dotaz nebo za poznámku, aspoň jsme si potvrdili, že jdeme správnou cestou a že ty témata, která vybíráme, jsou ta správná. Tak. Já vás poprosím, jestli
máte nějaký dotaz, jsem s ním. Ahoj, Oli. Ahoj, Radku, přišla jsem k tobě. A přišla jsem tě podpořit, přišla jsem opravdu kolegy, kteří jsou připojení. A pokud se chcete na cokoliv zeptat, pište do chatu, máme pár minut do konce. Rádi zodpovíme dotazy, připojuju Simču, připojíme se k vám postupně všichni, jsme tu pro vás. Zdravím Martina Mika. A my děkujeme, že se staneš naší součástí, protože určitě víte, že Martin Miko udělal bouři na poli HR a my jsme rádi, že ho máme. Super, takže máme tady krásný závěr, už se tady napojujeme úplně všichni. Určitě přiběhnou ještě nějaké další dotazy, vůbec se nic neděje, když je tam budete skládat i postupně později, můžete je tam dávat i nadále, my vám se budeme snažit všem na všechno odpovědět, ale děkuji vám, že jste se připojili, že jste nás poslouchali. To důležité info na závěr. Veškeré informace budete mít na webu Prokupy www.prokupa.com. Ještě jednou zopakuju, pokud nechcete o jakoukoliv informaci přijít, stačí se tam zaregistrovat a všechno podstatné vám vždycky dorazí a dorazí včas. Tak co myslíš, Oli? Máme asi v tenhle ten daný okamžik, nevím, jestli nám přiběhl ještě nějaký teďka aktuálně dotaz. Pokud ne... Dala bych minutku, protože je hezký být tady takhle společně pohromadě. A je skvělé, tady nám píše Radovánek. Super. Já jenom možná ještě jednou připomenu. První termíny, který máme stanovený k prezentacím a projektům Prokupy, 6.3. od 11 hodin Prokupatok, detailní rozebrání jednotlivých klastrů a panelů. Má maličkost, bude moderátorem, tak doufám, že nebudu mít problémy jako Martin. A následovně první kick-off téma CBAM, zvučný téma, který proběhne 23. Čas se ještě upřesníme, ale předpokládám, že to bude kolem 11. hodiny. Skvělý. Díky moc. Děkujeme a těšíme se. Takže teď už držte se, opatrujte se, budeme se na všechny samozřejmě těšit, ale vzhledem k tomu, že teď už tady aktuální dotazy teď momentálně neprobíhají, tak ještě jednou vám všem děkujeme, že jste se tady zúčastnili. Nezapomeňte, pokládejte dotazy i nadále, i když my budeme pomaličku končit ten vstup a ukončíme ten live stream. Já moc děkuji ještě jednou všem, že jste se zúčastnili a přeji vám krásný zbytek dne a příjemný víkend. A budeme se těšit na vás v Prokupa klubu. Mějte krásný víkend všem. Mějte se. Krásný víkend. Mějte se. Víkend.